Zdravím, já jsem SuperKravaťák a dámy a pánové, vítám vás u dalšího v pořadí již 7. taktického zápisníku. Možná už ani nevíte, co je to za série, ale když se podíváte na předchozí díly, můžete si osvěžit, o co jde. Každopádně jedná se o sérii, kde ukazuji nějaké taktické pokyny, rady, doporučení, zkrátka všechno, co by se vám mohlo hodit při hraní vodka a co by mohlo způsobit, že budete úspěšnější v těch bitvách než třeba doposud. A nebo zkrátka doplnit si jenom tankistické vzdělání. Já jsem už tuhletu sérii nějakou dobu nenatáčel, takže doufám, že někdo přece jenom si na ní vzpomene. A pojďme se přesunout na mapu Horský průšvih, kde já tady mám 6, to je 34-85 a myslím si, že tady tenhle ten obrázek už jste zažili úplně všichni, prostě jste se 6 proti 7 a hlavně proti 8, to znamená jste tak jako trošičku do počtu a teď co s tím navíc, stav je značně nepříznivý, vycinkáte i lehké tanky, takže to je věc nepříjemná. Za stavu 4-8 vy si nemůžete myslet, že se 6 tady budete nějak obracet bitvu. A nebo to tak není. Minimálně vaším úkolem, spíš vnitřním než pro tým, by mělo být nedat svou kůži zadarmo. A to já mám tady v plánu i za stavu 4-9, proto jsem zvolil tady tuhletu pozici, ne pozici jako tamhle borci na kopci, protože jediná šance, jak tady nepřítelé, jestli zastavit, nevím, ale zbrzdit, je to, že já si tady stoupnu za ten šutr, a nebo za tady tu skálu a budu tady tak nepřítele dlouho prudit, až třeba udělá chyby a hlavně mám tady za sebou spojence, kteří třeba jsou schopni něco nastřílet. Bohužel už prohráváme o tak moc HPček, že šance tohleto zvrátit, to by musel nepřítel skutečně velmi pokazit. Na druhou stranu, než to nepřítel vyhraje, tak zkrátka bude ho to stát značné úsilí a o to jde především. Po chvilce tady najíždí 8, 122 TMK, vidíte, nevšímá si mě, dělá chybu ještě Leo, 7, velmi nepříjemné, za mnou je ještě Ebr, já si všímám toho Lea, abych ho tak trošičku jako zastrašil. Přitom už ten cover moc nemám, i když tady je na straně ještě Súčko, to vypíná toho Lighta, já tady znovu ještě jednu prásknu tomu Leovi a vidíte, že on už moc hápek nemá, 122 TMko, samozřejmě rádo by také dalo tu jednu ránu, ještě tomu Leovi jednu ránu, on mě dává do pásu, Súčko, Hellcat ho dopíná a najednou stav 9-12, není to už nehratelné, samozřejmě pořád je to složité, máme skoro o trojnásobek méně hápek, nebo spíš třetinu hápek, co nepřítel, dávám tam jednu Fireflyovi, nepřítel už tady najíždí ve velkém počtu, dávám ještě jednu Fireflyovi, říkám si, třeba tady dopne to Bretagne Panthera, to Súčko, ale podívejte se, kolega v Súčku se rozhodl, že tady už ho to nebaví, už ho nebaví bránit, už ho nebaví třeba to tady proměnit ve vítězství, protože teď už nepřítel jenom na dvojnásobku našich hápek a mohlo to vypadat všechno ještě veseleji, ještě jednu ránu. Dopnul jsem toho Firefly a podívejte se, kdyby tady to Súčko bylo, tak třeba se stal zázrak. Takže začneme takhle ne úplně pozitivně, ale vlastně ano, protože můj výsledek je skoro 2400 poškození a 540 asistence z pohledu 6, která v podstatě tady byla na první pohled jenom do počtu ve hře, která byla rozehraná značně špatně, tak jsme v podstatě sahali po vítězství. Teď se přesuňme na Winterberg a ukažme si situaci, nebo něco si řekněme k situacím, kdy dostanete takto neskutečně nařezáno. Podívejte se na čas. 13:40, takže po minutě a čtvrt mi zbylo 1 HPčko. V matchmakingu, který není zrovna nějaký turbo skvělý, pro Lighta a ještě navíc městská mapa. I v takovéhle situaci pamatujte na to, že se dá udělat pro tým pořád hodně. Ano, nemůžete s někým tradovat HPčka, musíte to hrát hodně opatrně, musíte hodně přemýšlet, na koho najet a nemůžete si dovolit prostě nějakým způsobem riskovat. Musíte hodně hrát na jistotu. Ale pořád je to lepší, než to, co vidím často na publiku, že prostě tank, kterému zbyde hned po začátku prostě pár HPček, tak je vidět, že ten hráč to okamžitě balí a někam najede nějaké jolo, aby si jednou vystřelil a v podstatě jde dál. Přitom dá se udělat v té bitvě ještě opravdu mnohé. Posunuli jsme se v čase a tady máme ten jeden z těch příkladů. Prostě do té doby, než jsem neměl jistotu, nebo jakmile jsem měl jistotu, že to Primo Victoria na mě nekouká a měl jsem nabito, okamžitě jsem šel do útoku a zničil jsem ten tank. Prostě jenom taková vyloženě ukázka toho, že musíte to hrát hodně opatrně, pořád jste ale užiteční pro tým, protože vy máte ten gun a v tomto případě i dokonce zásobník, který je hodně mocný. No a teď vzhledem k tomu, že je to 9.4, tak pořád chci si přece nastřílet. Za to mám expy, za to mám kredity. Koho zajímá VN8, tak i VN8. 34-85, nebudu se tam otravovat s Artinou, protože když už mám zaměřeno na jeden cíl, tak vždycky je lepší z toho zásobníku vysypat to do toho jednoho tanku. No a mám tady ještě Súčko, tak je vidět, že E25C se nechce, já jsem koukal, jestli někdo ještě nejede další a koukal jsem se, jak je na tom Súčko. To se věnuje E25C, jedna rána, druhá rána, třetí rána, ono je to pomalé, čtvrtá rána a vyřešeno. No a ještě si možná dozdlábnu tamhle něco z Isuni. Jedno HPčko od začátku až do teď. Akorát je to o opatrné hře a je to o tom, že prostě potřebujete se snažit dostat do takových situací, kde nebudete riskovat vůbec nic. Mapa Pouštní řeka, teď úplně jiná situace. Já jsem napsal našemu STBákovi, aby se vrátil. Proč? Když se podíváte na minimapu, tak tamhle Type 5 Heavy, VZ-ko ještě se tam někde pohybuje a pak Objekt 268 a 60. P. Type 5 Heavy víme, kde je. VZ-ko dejme tomu, že nevíme, ale takový problém to není. A 268 pomalá, relativně rozhodně se tamhle z těch míst toho rohu nebude někam cpát. Zatímco 60. P je zajímavý cíl, protože není to rychlé a rozhodně se dá počítat s tím, že on tam někde okolo těch dun stále bude. Takže vyzvu STBáka, aby jsme se právě tomu 60. P podívali společně na zoubek. Jo, tamhle STBák má 800 HP, já nějakých 1300, společně bychom bez problému měli to TPčko dostat. No a 60. A STBčko na to slyší a jede se mnou. Proč? Protože jakmile odstraníme tenhle ten nebezpečný stroj, tak za prvý nebude to 11.10, no za prvé nebude to 11.10, bude to 12.10 v náš prospěch a už zase budeme mít, jak se říká, klid na práci, protože nebude nic obtěžovat nás tady na kepu, nebude nic ohrožovat naše Artiny. Samozřejmě teoreticky ještě to VZ-ko někde, ale to by problém být neměl. STBák to vzal trošku jako moc z boku, ale dobrá, nemohli jsme si být jisti, kde ten Polák je. Ptám se ještě Artiny, jestli je připravená střílet plus minus tady do těchto pozic. Vidíte, jak jako když někdo poslouchá, dá se to nějakým způsobem skoordinovat a uvidíte, jak hned bude to mít blahodárný účinek na výsledek našeho týmu. Po chvilce nechci to něco uspěchat, ale chci si tady spotnout to 60. pečko, dobrá, on už o mě ví, ale to není takový problém, protože Artina už mu mohla vlepit jednu ránu. Ještě druhá Artina, bohužel ho nedodělala, ale to nevadí. Teoreticky bych si mohl nechat dát jednu šlehu od něj, ale nevím, jestli třeba Type 5 Heavy už sem nemíří, to VZ-ko. A STBák najednou ho vyřídí, protože 60. Pčko se soustředilo na mě a máme tenhle ten nebezpečný stroj z krku. Grill navíc dodělal to VZ-ko a rázem je ta bitva už v podstatě na doklepnutí a pokud to nějak nepokazíme, tak vítězství máme v kapse. Teď se přesuneme na mapu Berlín, ale to není až tak podstatné. Podstatné je zdůraznit to, co neustále říkám. Zkoušejte střelbu, i když to třeba na první pohled nevypadá, že by to mohlo vyjít. Chaffee tamhle v tom bunkru, já jsem tady s Jacksonem, ten nemá nějaké úplně jako laserové dělo. A samozřejmě ale zkoušejte to ve chvíli, kdy jste si téměř jistí, že nebudete spotnuti, protože tak se zbavíte zbytečně jedné výhody, kdy nepřítel neví, kde jste. Ale, jak jsem říkal, Jackson nemá nějaké laserové dělo, přesto Když máte tu příležitost, prostě to zkuste. Zvláště u těch strojů, které mají dostatek munice, já si myslím, že tady v případě Jacksona 47 kousků je dostatečné množství. Na to, abych to zkusil a na Super Chaffeeho to vyšlo. A zrovna na téhle mapě, když se zbavíte jednoho skauta, tak to není vůbec špatné a dáte svému týmu poměrně solidní výhodu do dalších bojů. Další věc, jak se chovat při vlastně tom, když budete mít soupeře na kepu, respektive soupeř půjde kepovat a vy nemáte úplně výkonný tank na to, abyste ten konkrétní, v tomto případě těžký tank, zlikvidovali, respektive abyste vyhráli bitvu. Určitě to nebudete dělat jako to VKáčko, které jede na E2 a které si jede pro smrt 63 HPček, navíc s jeho dělem, no nemyslím si, že by KV na S zrovna něco zásadně udělal. A já mám Matildu, ta má 670 mm skvělé dělo, ovšem s penetrací dost nízkou. Alfa 110 by nevadila, jenže KV1 je plné. A to rozhodně není dobrá zpráva, protože on, pokud má tu standardní rychlopalku, mě má na 2 rány. Takže v takové situaci počkejte na vaše spojence, kteří vám poskytnou nějakou výhodu. V tomto případě AT8. Posunuli jsme se v čase dále. A vidíte, že AT8 už jede, čas kepování nebo čas na kepu už se blíží ke svému stému procentu a tak je potřeba něco udělat. Do té doby nemělo vůbec smysl se ukazovat nepříteli, takže odhalovat svoji polohu do té doby, než budete mít nějakou podporu, je nesmyslné. No ale teď jsem nechtěl sázet na to, že AT8 by to nestihla a tak jsem jednu ránu dal. Ještě druhou a třetí, předtím jsem dostal KV1, pak mě naštěstí netrefil. Dobrá, měl track, opravil se. AT8 už je na scéně a i když AT8 tady KV1 neprobíjí, tak pomáhá mi v tom, abych mohl do něj tady to ládovat ze strany. Takže zkrátka odvedení pozornosti. Vy potřebujete dostat nepřítele do takto křížové palby, aby když zabije jedno z vás, tak vlastně ten druhý, nebo ten první, jak to berete, pak mohl tu bitvu pro vás vyhrát. Což se nakonec stalo, neposlechl jsem toho Čecha v chatu, který mě tam nedával a proč jsem nejel a tak dále. Protože jsem věděl, že AT8 sehraje svoji klíčovou roli, byť on dlouho kempil na tom kopci, měl už málo HPček, ale i tak se nakonec dílo podařilo. A tady je potřeba si z toho opravdu vzít ponaučení. Pokud potřebujete resetovat cap, tak máte na to v bitvě střednutí zhruba teď skoro 4 minuty. To je strašně dlouhá doba. Nechte tam ty hráče capovat. Víte, kolik jich tam je na tom capu, nechte je capovat. A když máte tu ideální pozici, tak teprve věďte. V tomto případě to byla pozice, aby jsme na něj mohli střílet z vícero stran a nevěděl, kam vlastně mířit, což nakonec vyústilo v naši výhru. Kdybych tam najel na Jolo jako to VKčko, zbyl by po mně mastný flek a pravděpodobně bychom to prohráli. Pojďme se podívat na další aspekt hry a to je důslednost. Já tady chviličku zastavím tuhletu situaci a vidíte tady toho Bečeta 9, který to alespoň v tuto chvíli obrací. V podstatě v každém z těch rohů, tady v A9, A0, na druhé straně je to zase K1, K2. To jsou místa, kde jsou různě zakempené tanky a rozhodně je nespotnete na nějakou střední nebo větší vzdálenost. Musíte jet až k nim a není nic horšího, než když přijdete na to, že vám v podstatě soupeř se tam zakempil, vy o něm nevíte a on vám likviduje vaše spojence. Na první pohled se nic neděje, tady nikdo přece není, ale Betče to vyhodnotil špatně a důslednost se rozhodně vyplácí, protože když najednou se vám tady objeví Isuna, tak je to rozhodně nepřítel, o kterého se musíte zajímat a je jedině dobře, že došlo pak na jeho likvidaci, protože by bylo hodně nepříjemné Korza v stavu, když už je to 1-4, tady mít takovéhle TDčko. Takže důslednost především a opravdu, i kdybyste 5krát jeli někam do rohu a nic tam nebylo, klidně po 6. se může stát, že tam něco bude. Navíc, když je to na takové mapě, která je hodně kembící, takže vy potřebujete mít naprostou jistotu, že váš flank neboli prostě vaše strana mapy je bezpečná a tohle to zajistí. Co dělat ve chvíli, kdy vám nepřítel kepuje, jet to resetovat sám. Proč? Zaprvé, protože neprohrajete, protože vy víte, že uděláte maximum pro to, abyste nedovolili to resetovat, nedovolili to kepnout, pardon, jako se to stalo. V mém případě podívejte se na zbytek týmu. Nechali by to bez problémů ukepovat nepřítele a vůbec by se o nic nestarali. Ale vy můžete namítnout, no já se na to můžu také vykašlat. Ano, můžete, ale na rozdíl od vašich spojenců, ale i konec konců i nepřátel, vám není jedno, že si nenastřílíte, protože to je přísun kreditů, přísun expů pro posádku, přísun expů do tanku, jestli expíte nějaké moduly nebo další tank. Pokud někoho zajímá VN8, je to i o VN8, protože tu bitvu protáhnete. A i když skončí nakonec pro váš tým špatně, tak to neznamená, že vy si nemůžete říci, udělal jsem maximum a rozhodně jsem přispěl k tomu, aby jsme alespoň měli nějakou šanci v té bitvě. Navíc pokud vás zajímá znaky na děle, tenhle ten aspekt hry, je to zase něco, co vy potřebujete k tomu, abyste postoupili na znacích. Rozhodně nepotřebujete nějaké kepování. To je váš nepřítel. Takže zásada zní vždy se postarat o reset sám, pokud je to ve vašich silách, protože jedině tak udržíte akcie vašeho týmu vysoko. Spoléhat se na spojence opravdu nemá smysl, všichni to víme, prostě ten public opravdu na něj není spoleh. Na ty lidi alespoň co na publiku hrají. No a když se k tomu všemu ještě přimotáte, že si ještě něco nastřílíte, tak tím lépe. Vidíte, že tím, že jsem nastřílel, respektive snažil se resetovat cap, tak nakonec jsem dopadl tak, že reset se podařil a ještě tady mám nějaké poškození, které jsem rozdal a snad i neskončím, ještě tady té 44 dodělám a vidíte, že díky tomu, že jsem se vrátil, tak nejenom, že jsme neprohráli, ale já mám ještě slušný zářez do statistik pro tenhle tank, mám hromadu expů pro posádku, pro tento stroj, pro expení dalších strojů, které jsou po té 54 a samozřejmě i kredity, které s tím souvisejí. A jestliže jsem ukazoval, že s Jacksonem jsem mohl trefit toho super Chaffeeho v tom bunkru, tak ve hře jsou i jiné různé možnosti, jak trefit nepřítele a využívat různých škvírek. Nezapomeňte, že když vás někdo trefí, tak a vy nevíte, odkud to je a jak to dělá, tak nemusíte být žádný cheat. Jenom jste zapomněli na to, že jsou ve hře různé skuliny, kterými lze právě nepřítele různě šikanovat. A tady na studánkách je jedna takováhle možnost. Tamhle jste viděli, napravo se spotla T28. A podíváme se, jestli na ní můžu. Já na ní můžu. Jedna rána, trošku si popojedu, druhá nevyšla. Myslím si, že vůbec netušil, odkud to šlo, takže mu tam pošlu druhou. Ještě jednu, třetí, ještě jednu. Tahle ta nevyšla, nevadí, ale vidíte, jak už jsem toho nepřítele zdecimoval. Takže nezapomínejme ani na takovéhle možnosti, myslím si, že dodnes ten hráč netuší, odkud ho a jakým cheatem ho ta T1 Heavy, nějaký ten SuperKravaťák, střílel, jak to, že mu ubíral HPčka. No a to je poslední ukázka ze 7. pokračování taktického zápisníku. Já doufám, že vás tahle ta série bude bavit i nadále a samozřejmě budu se snažit ji vydávat častěji, protože spatřuju to jako užitečné, snad alespoň někoho z vás to něco málo naučí a třeba to použijete i proti mně, nevadí, konec konců vždyť vodko o tom je, abychom poměřovali své síly. Takže to je všechno, děkuji moc za pozornost, jestli se vám video líbilo, tak můžete zanechat like, dát odběr mému kanálu, a nebo také dát takzvaný super dík, což je to srdíčko dole pod videem vpravo od tlačítek like a dislike. A tím můžete vyjádřit podporu kanálu, podporu mé tvorbě, případně případně této sérii a můžete také tak zvýraznit svůj komentář, takže mrkněte na to, třeba to pro vás také bude fajn možnost. Tak jo, to je všechno, díky, mějte se a já se budu těšit u dalších dílů taktického zápisníku a samozřejmě také dalších videí z VODka.